Zase jsme ho přesně u toho. Posuneš balón. Ale reaguj! Souboj! Matias, pojď, střídej! Pojď rychleji! Branka! To musí být branka! Tam už musíš být! Sakra! Zase to pramení jenom z toho, že jsi tam pozdě! Pojď pro balón! Pojď pro balón! Počkej! Přijdej! Balón, vidím hráče! Posouvat potom můžu. Teď se máte za sebou hráče, jo? Pojď, sám, drž to, teď hladá. Pojď, souboj, souboj s ním jsme. Posuň, posuň, jenom hráče, jenom hráče. A reakce na jejich pohyb, reakce na jejich pohyb. Dej to, dej to. Naivní. Jaký pro sebe a pak hrej. Nech mu tam, nech si tam volný prostor. Velký hřiště, velký. Tak to dáš. Vidíš, máš hraje, už to má na zemi. Jenom posouvá nahoru, to tam jasně je to ještě jeden Sídej! Vašo, to nemyslíš vážně už!